Hošani, jsem tady v dokudu na svým dělobuchu, který je fakt jako vždy hodně dělobuch, jo, takže jsem tu. Pěkně na lajnu. Začínám tady nejlehčí lajnou v dokudu. Yes! A je tam celá lajna! Na pána! Jo! Jo, ta je prostě vždycky nálada od těch krásných stromečků prostě. To jsou frajeři, vole. Miluju stromy. Yes. Zakázal bych je kácet. A sekal bych jim hlavy. Že je kácej, smrdí. Jo, a lepší. Dáme si helmičku. Tak jde na to? Natáčí to, jo, natáčí to. Yes! Tam byl! Paráda, byl tam. Super! Další pokrok. Trošku mě sklouzly nohy. Zřídí šlapek, typu. Maličko. Jak je to tam odpumplo, ale dobrý!